Dobré poledne, dámy a pánové. Já vás vítám tady ve workshopové kavárně, kterou jsme pro vás připravili společně s realizačním týmem Klíčové aktivity začínající učitel projektu SIPO. Vítám tady celý realizační tým a dovolte, abych ho nejprve představila. Začnu z druhé strany, než sedím já. Je tady s námi Vašek Nádvorník, zástupce ředitele základní školy Londýnská v Praze 2. Vedle sedí Věrka Šimečková, ředitelka Tyršovy základní a mateřské školy v Plzni. Vedle sedí Jiří Taufr, ředitel základní umělecké školy Rýmařov. Dobrý den. A vedle poslední muž v našem týmu, Libor Skala, ředitel Masarykovy základní školy v Újezdě nad Lesy. A moje jméno je Romana Lisnerová a já jsem zakladatelka a ředitelka gymnázia Artion. Vítáme vás na workshopu, který nese název Rozvojový rozhovor se začínajícím učitelem, aneb jak efektivně vést, nastavit plán profesního rozvoje. My workshop povedeme spolu s Jirkou a já poprosím, abyste za chviličku kolegové odsunuli do dalších kavárenských místností, protože jak Vašek, Věrka, tak Libor budou s vámi pracovat a debatovat ve skupinách, protože ten workshop bude hodně interaktivní. A oni vám určitě budou mít co říct a společně s vámi budete hovořit o tom, co uvidíte, jak bude vypadat rozhovor, který my vám tady předvedeme. Takže prosím, Vašku, Věrko, Libore, běžte se připravit. Díky. A já jsem tady trošičku nastínila, že uvidíte nějaký rozhovor. Tak teď vás provedu tím, jak jsme si workshop připravili, jak ten workshop bude vypadat. Úplně na začátek se lehce naladíme na teorii. Něco si povíme o adaptačním období, povíme si něco o rozhovoru, o plánu profesního rozvoje, abychom byli společně v tématu. Potom jsme si s Jirkou pro vás připravili ukázku takového rozvojového rozhovoru. Dopředu vám nebudeme říkat, co je na něm fajn a co úplně ne. To bude spíš na vás, abyste rozpoznali, co vás zaujme, co byste třeba, čím byste se třeba chtěli inspirovat a podobně. No a po tom rozhovoru vás čeká skupinová práce. Ve skupinkách budete právě sdílet vaše pocity, co jste viděli, slyšeli a případně i nějaká doporučení, která vyvstanou právě z té ukázky rozvojového rozhovoru. No a na závěr všechno společně shrneme, sepíšeme a budeme mít možná inspiraci do vaší i do naší pedagogické praxe. No a ještě možná chybí jedna zmínka, proč právě kavárna, proč sedíme právě v kavárně, takové virtuální kavárně. Je to právě z toho důvodu, že věříme, že právě takové rozvojové rozhovory je prýma dělat mimo školu, mimo to prostředí, které třeba bývá někdy zatížené nějakými příběhy nebo situacemi. A my ředitelé často pro ty rozvojové rozhovory volíme nějaké neutrální prostředí. Ať už je to lavička venku, ať už je to nějaký dvorek, a nebo právě kavárna. A zrovna tu kavárnu jsme dneska tady připravili a věříme, že se to podaří. Tak a teď už dám slovo Jirkovi. Jirko, trochu té teorie. Tak trochu té teorie. Romčo, děkuji pěkně za slovo. Milé kolegyně a milí kolegové, přijměte prosím pěkné pozdravení ode mě. Já když jsem se dneska chystal na toto naše virtuální setkání, tak mě bleskla hlavu myšlenka, kterou říkám celkem často. S dovolením řeknu i vám. Ta myšlenka zní takto. Učitelé podle mého pevného přesvědčení představují jakousi intelektuální elitu národa. My učitelé býváme většinou opravdu, samozřejmě ne v 100%, ale většinou velmi inteligentní, velmi vzdělaní, býváme kreativní, býváme obětaví, zvlášť pracovití, zvlášť když jde o práci s dětmi. A mně přijde naprosto samozřejmé, že pokud se pohybujeme na takovéto úrovni, tak je úplně normální, že si svoji práci promýšlíme, průběžně si ji hodnotíme, občas se zastavíme, ohlédneme a zamyslíme se sami nad sebou, jestli to, co děláme s těmi dětmi, s žáky a se studenty, jestli je správně, jestli je to dobře, jestli jim stačíme, oni nám někdy děti utečou, jestli jsme schopni reagovat na vývoj společnosti, který je teď strašně překotný a není to jenom v souvislosti s umělou inteligencí, těch podnětů a změn přichází ze všech světových stran hodně. Takže zkrátka takovému to
zvažování, co děláme dobře, co neděláme dobře, si myslím, že je úplně přirozené dávat hodně prostoru v naší práci. A další myšlenka, která se k tomu váže, zní takto. Domnívám se, že zvlášť začínající učitele, ale samozřejmě nejenom, jenom začínající učitele, by měly být v první řadě vyzrálé lidské bytosti. A to, ty bytosti, které jsou schopné jakési sebereflexe a toho právě toho zamyšlení, toho hodnocení, sebehodnocení. Jestli to, co předvádím při výuce, při hodinách, při lekcích, při seminářích, jestli je to opravdu jako dobře, a jestli náhodou nemám někde nějakou mezeru, kterou bych třeba svým vlastním dalším studiem mohl vyplnit tu mezeru. No a tomuhle plánování, tomuto zvažování, tomuto neustálému průběžnému hodnocení se vznešeně říká plán profesního rozvoje. A o něm právě bude náš dnešní workshop a náš fingovaný rozhovor, který za chviličku uvidíte. Ještě, Romčo, promiň, ještě pustím ke slovu. Rád bych ještě řekl, že v České republice při absenci kariérního řádu je paradoxní výhodou, že ten plán profesního rozvoje nemá předepsanou formu a nemá předepsaný obsah. Jak si to kdo zařídí, tak to má. Někomu vyhovuje plán profesního rozvoje psaný rukou, někdo to má rád v počítači, někdo v aplikaci, někdo si to prostě jenom rozmyslí. Existují i kolegové třeba výtvarníci, kteří něco podobného jsou schopni vyjádřit i třeba v této podobě. Ta podoba je prostě ani ten obsah, ani ta podoba nejsou nikde pevně dané. A poslední myšlenku, jen tak mimochodem, myslím si, že pokud jsme my učitelé schopní a hlavně ochotní plánovat, tak ono to mimo jiné působí dobře i na rodiče, a na naše žáky a na studenty a na děti. Protože tím jasně ukazujeme, že pokud chceme po ostatních, po našich studentech, po našich žácích, aby se rozvíjeli, aby se posunovali, aby rozšiřovali své obzory, tak si myslím, že je zcela přirozené, že toho samého musíme být schopni i my. Takže ten plán profesního rozvoje, abych uzavřel tady ten teoretický vstup na začátku, ten mně připadá úplně normální, úplně přirozený. Ono na něm taky není nic těžkého a dá se to v případě začínající učitele zvládnout krásně pomocí různých nástrojů, ale hlavně s pomocí uvádějícího učitele, který by každý začínající učitel měl mít. Takže teď jenom předám prosím slovo, buď tak ona pokračuj a zkus našim účastníkům vysvětlit, jaký je cíl vlastně tady toho a co vlastně budou dělat. Díky Jirko za slovo. My bychom mohli začít tak, jako možná jsme všichni zvyklí říct vám, co je cílem tohoto workshopu. Někdy to tak děláme ve výuce. Říkáme, milí žáci, milí studenti, cílem dnešní hodiny je. Ale řekli jsme si, že to uděláme obráceně. Protože každý z vás může mít úplně jiné potřeby. Každý z vás si tady dneska bude chtít něco jiného zažít. Něco jiného si bude chtít odnést. Na něco jiného si budete chtít přijít. Takže pojďte vy sami se teď zamyslet, co byste chtěli na tomhle workshopu si objevit, co byste chtěli zjistit, jakou odpověď na jakou otázku byste si chtěli odnést. Pojďte si vy sami teď na kousek papíru někam vedle sebe napsat váš cíl, co chcete, aby bylo cílem pro vás v tomto workshopu. My vám na to necháme pár vteřin, 10-20 vteřin a k tomu vašemu cíli se vrátíme potom na konci. Možná, že už máte napsáno, co byste chtěli zjistit dneska, objevit nebo v čem se utvrdit. Prostě, co je vaším cílem. Ještě je tady vlastně jeden důvod, proč si stanovovat svůj cíl. A vlastně funguje nám to se žáky docela dobře, protože když si stanovím já svůj cíl, tak ho lépe přijmu za vlastní a podvědomě přijmu nějakou zodpovědnost za jeho naplnění. A nastává nám tady nějaká rovnováha v dávání a v braní. Takže každý teď vlastně přiložíme ruku k dílu, abychom těch svých cílů dosáhli. Tak a Jirko, pojď ještě popovídat trošku o adaptačním období a jak vlastně to celé pojímáme.
Ano, my jsme s Romanou oba dva členové realizačního týmu v klíčové aktivitě začínající učitel a hlavním výstupem naší práce, téměř pětileté nebo možná opravdu pětileté, je metodický materiál, který se jmenuje Model systému podpory začínajících učitelů. A právě v rámci tohoto materiálu jsme definovali pro začínajícího učitele takzvané adaptační období. V našem pojetí je to adaptační období dvouleté a celé se to období točí kolem takzvané triády. Triáda to jsou tři lidé, člen vedení školy, uvádějící učitel a hlavně ten učitel začínající, kvůli němuž to celé vlastně probíhá. A celé to adaptační období probíhá hlavně s tím cílem, aby se začínající učitel ve své v tu chvíli nové roli cítil dobře, aby poznal nejenom svoji třídu, ale taky trošku okolí a prostředí celé školy, aby se zžil s kolegy, aby získal různé návyky, které by asi měl mít ze svého předchozího studia, ale třeba nemá. Ono je to docela logické, protože na všechny situace ty pedagogické fakulty a různé jiné školy instituce se opravdu připravit nemohou. Takže proto je to adaptační období, proto vůbec to adaptační období existuje, proto je dvouleté, aby ten začínající učitel měl toho času dost, aby nemusel být ve stresu, že něco nestihne, že něco nevyplní, na něco zapomene. Čili prosím, pokud vás zaujme tento náš materiál, model systému podpory začínajících učitelů, tak se tam dovíte právě, že celou dobu se pracuje s tímto pojmem dvouletého adaptačního období. A plán profesního rozvoje, o němž je dnešní náš workshop, tak ten tam zabírá opravdu jakoby velmi významné místo. V našem pojetí teda k plánu profesního rozvoje přistupujeme po prvním roce teda adaptace začínajícího učitele. Prostě proto, aby jsme na něho na chudáka netlačili úplně ze začátku, úplně se vším. Ono to není úplně jednoduché ani pro něj samozřejmě. Takže na konci prvního roku se sejdou se svým uvádějícím učitelem, tak jak za chvíličku uvidíte, mě a Romanu, a popovídají si o nějakém plánování, o tom, co bude probíhat další rok. Možná, pokud je to šikovný začínající učitel, možná, že ten horizont bude i delší než ten další rok, že to plánování pokryje nejenom to adaptační období, ale dosáhne i dále. Ale to už bychom asi nechali na jednotlivých případech. Takže teď prosím, Romano, teď je na tobě, aby si... Půjdem pomaloučku do toho. Pomaloučku se začínáme teď zaměřovat už na ten rozhovor, na to, co vy tady uvidíte. Ten dnešní workshop je o tom, abychom nahlíželi na rozhovor se začínajícím učitelem právě jeho očima. Takže půjde hodně o pohled začínajícího učitele na rozhovor, který za chviličku uvidíte. A já vám doporučím, abyste si zapisovali všechno to, co pozorujete, co vás zaujalo, co vás překvapilo, ať už je to v tom pozitivním, anebo v tom negativním slova smyslu. Pište si všechno, co vidíte, co slyšíte a také, co cítíte, když ten rozhovor je tady před vámi. Dopředu, jak říkám, nebudeme uvádět, které části jsou tam fajn, které doporučujeme a kterých se naopak vyvarovat. To necháme až potom na vás ve skupinách, abyste si o tom, co uslyšíte, co uvidíte, abyste si o tom popovídali. Tak. A teď přichází přesně ten okamžik, na který já se těším úplně nejvíc, protože teď požádám Romanu. Romčo, buď tak hodná, zkus sama sebe představit a sama sebe stylizovat do role začínající učitelky. Pro tebe žádný problém, ty jsi stále vypadající mladá a krásná, takže ani pro naše účastníky to nebude problém, si tě představit jako ptáče vylétlé z hnízda. Já sám sebe teď stylizuji do role učitele uvádějícího
A právě jsme se sešli k plánovanému rozvojovému rozhovoru, kdy já jako uvádějící učitel se budu snažit s Romanou si urovnat myšlenky, budu se jí ptát na to, jestli se jí povedlo to, co si předsevzala, jestli se cítí dobře ve své roli, jestli něco nepotřebuje a podobné věci. Takže myslím, že je všechno jasné. Začít ještě možná můžeme prozradit, že budeme pracovat s balančním kruhem, aby to účastníky nebo posluchače nepřekvapilo. Budeme pracovat s balančním kruhem, který je jakýmsi nástrojem sebereflexe. Takže uvidíte i tuto práci. Tak a teď už hop do role. Takže teď poprosím klapku. Rozumím, rozumím. Říkám, že se na to těším úplně nejvíc. Tak, vítej, Romano, na našem rozhovoru. Jsem moc rád, že jsi přišla, že jsi nezapomněla ve svém nabitém programu. Je květen, půlka května, máš za sebou téměř celý rok tvé školní rok, tvé pedagogické praxe, tu první vlastně tvé nové role. Takže se tě chci zeptat, jak to jde? Cítíš se ve škole dobře a přivím se hlavně s dětmi? Je to v pořádku všechno? Jo, to je jako fajn, že se mi ptáš. To je fajn. No, já se cítím úplně dobře. Já vlastně nemám tady ve škole žádný problém. Děti jsou v pohodě, všechno, co naplánuju, tak mi vychází. A jsem tady spokojená. Je tady fajn parta. Tak to je hodně důležité. Hlavně, že jsi spokojená. A prosím tě, je něco, s čím bych já ti mohl pomoct? Existuje něco? Já jsem o tom tak jako přemýšlela, že asi se mi na to zeptáš, jo. Ale já vlastně nic nepotřebuju. Já, co jsem se naučila na fakultě, to dělám. A jako nepotřebuju nic. Vůbec. Já teď poprosím Romana, aby udělal štronzo a obrátím se na naše účastníky. Teď mi kolegové zablikali všechny diody, které v hlavě mám. Ale najevo to se pokusím to nedat, Romane. Takže, Romčo, je to samozřejmě super, že náš pan ředitel měl tak šťastnou ruku a vybral tak skvělou kolegyně, která byla všechno hnedka na poprvé. To je výborné. Takže si myslíš, že jsi nenarazila na nějaké nedostatky třeba nebo nějaké mezery, co bys potřebovala ještě? No, jako u sebe určitě ne. Jo, jako doporučila bych určitě, co byste třeba ještě měli ve škole dokoupit nebo udělat, to jako jo, ale jako u sebe fakt ne. Já jsem narazil při své práci uvádějícího učitele na metodický materiál, který vznikl na Národním pedagogickém institutu, jmenuje se Model systému podpory začínajících učitelů. A tam je jedna kapitola, která se jmenuje Kompetenční profil začínajícího učitele. Je tam ten profil vyobrazen, já jsem si to tady pro tebe připravil, takovým kruhem, vypadá to jako koláč trošku, ten kruh vlastně je jakoby rozčleněn do 6 výsečí. A každá z těch výsečí znamená jednu, nebo znázorňuje jednu kompetenci, kterou by podle modelu měl začínající učitel zvládat. Já ti to s dovolením přečtu, jestli bys byla tak hodná. Vyslechla si to. Jsou zde navrženy kompetence plánování výuky, kompetence k realizaci výuky, kompetence k hodnocení výsledků vzdělávání. Jo, tomu rozumím. To je dobře. Kompetence k sebereflexi a k profesnímu rozvoji, kompetence administrativní a organizační a šestá potom je kompetence komunikativní a sociální. Je to dobrý. A protože se mi to taky zdálo dobrý, tak jsem si říkal, že tě požádám, jestli bys byla tak hodná a zkusila si ho tady na tvůj papír, ten balanční kruh takhle nakreslit. A... Jo. Učila se je to takhle zelenou. No, neučím výtvarku a tak nějak to takhle. Taky nejsem výtvarník. Umíš krásné kolo. A zkus to prosím rozdělit tady. Na těch 6, jo. Na těch 6 místo tady. Tak. No a
Tohle je vlastně balanční kruh, tedy to je velmi jednoduchá pomůcka z oblasti kritického myšlení. Já ti s dovolením teďka budu říkat jednu po druhé ty kompetence a zkus zvážit, do jaké míry si myslíš, že tu kompetenci fakt naplňuješ. Pokud ji budeš naplňovat, teď si vymyslím, třeba jenom z půlky, tak si tu výseč vybarvíš jenom do pětky, jakože do pomyslné pětky. Pokud si budeš myslet, že to umíš úplně celé, ty procenty, není problém to vybarvit celé. Teď zkusíme trošku intuitivně, pokud by si to chtěla opravdu jako podrobně, tak by si mohla přečíst ten text, ale teď nemusíme, zkusíme jenom intuitivně. Takže zkusme jako první kompetenci si vzít kompetence k plánování výuky. Jsi schopná plánovat výuku, svoji výuku dobře? To dělám vždycky, že jo. Tak já si tady takhle napíšu. Takže jak jsi to říkal, plánování výuky. Plánování. A hned zval 6 je opravdu. Jo. A tady je teda 0 prostřed a tady je hodně. To je vlastně jakože pomyslná desítka. Desítka. Plánuju, samozřejmě, že plánuju výuku. Vybarvi si to dost. Plánuju výuku, dělám si přípravu, prostě plánuju, výborně. To dělám. A co kompetenci k realizaci výuky? Jde tě to potom přímo, když už to máš naplánované, zrealizuješ to opravdu, výjde ti úplně všechno vždycky? Jo, dobře. Někdy ještě mám víc tam věcí. Realizace. Realizace výuky. Realizace výuky. No tak já to budu mít asi všechno vybarvený. Dobře. Znova opakuju, jsem rád, že náš pan ředitel měl tak šťastnou ruku. Kompetence k hodnocení výsledků dětí. Umí zhodnotit, jestli ty děti opravdu dělali, co měli, a hlavně jestli se naučili, co měli. No tak. Hodnocení výuky. Mm-hmm. No jasně, že hodnotím. Taky. Dobře, vyplň si to klidně. Já si vezmu jinou barvu, aby se mi to nepletlo. No. Mm-hmm. Tak. A tak to bychom mohli pokračovat dál. Jak jsem říkal, jsou tam ještě 3 další kompetence, ale možná bychom teď nemuseli. Jako ukázka teďka v našem rozhovoru si myslím, že 3 kompetence stačit budou. Takže ty ses teďka ohodnotila, jde mi o to, aby ses zhodnotila ty sama. Nejde o to, jak tě vidím já, nejde o to, jak tě vidí pan ředitel, jak tě vidí rodiče, jak tě vidí děti, žáci, studenti. No oni jsou se mnou teda spokojení. To je žáci. To jako musím říct, že... To je prostě náhleda. No. To je prostě to nic lepšího jsem nemohl slyšet. Mají mě rádi. Výborně. A teď si představ, že my se za chviličku rozejdeme a já potkám na chodbě našeho pana ředitele a on se mě zeptá, jak to šlo. A já řeknu, je to super, paní nová kolegyně, ta Hrubana to umí úplně všechno. A on se mě zeptá, dobře, ale jak to teda paní kolegyně poznala? Jaká jsou kritéria pro to, aby si byla schopná zhodnotit sama, nebo vidět sama sebe a opravdu zhodnotit sama sebe skutečně realisticky? Pojďme si vzít třeba tu kompetenci hodnocení výuky. Zkusme jenom jednu. Tak co myslíš, podle čeho poznáš ty sama? Případně pokud bych tě chtěl hodnotit já, což já samozřejmě dělat musím jako uvádějící učitel, taky podle kterých kritérií bych měl asi tě posuzovat? A ty hlavně ty sama, jak bys podle čeho to poznáš? No, tak jako, že hodnotím. Ty děti prostě dostanou známku. Tak něco? A co když budeš chtít hodnotit i jinak než známkou? No to je pravda, na to jsme měli teď ten seminář. No. Aha, a taky možná ještě bych se tě zeptal, kdy vlastně hodnotit. Jestli až na konci hodiny, shodnou celou hodinu, nebo jestli po každé vyvolání, po každém slovu těch dětí by si měla hodnotit. Takže jde o čas, kdy hodnotit,
jde o formu. Já si to tady napíšu. Uh-huh. Říkal jsi kdy, uh-huh. jak, že jo, jako forma, uh-huh. je to tak. Ano, přesně tak. Aha. Taky možná jak často hodnotit. Uh-huh. Našli bychom ještě nějaká jiná kritéria. Mm. Dokázalo by si říct i přesně, za co ty děti hodnotíš? Mm. A vědí ty děti dopředu, mm. za co je budeš hodnotit? Je, když... toho je. Hm, je, no. Tak já si ještě napíšu, za co. Mm. A to už asi stačí. Mm. Takže... Já jsem se na to takhle nikdy vlastně nedívala. Mm. Prostě dám známku. To asi úplně nestačí, viď? Asi ne. A když se teďka podíváš na ta kritéria, která jsme tady teďka jenom během dvou minut si vymysleli, a to bychom mohli pokračovat dál, těch kritérií jistě bychom našli více. Tak, ale podívejme se podívat jenom na ty čtyři. Když máš tady čtyři kritéria, zkus se prosím ještě jednou zhodnotit a zamyslet se nad tím, jestli skutečně dosahuješ desítky té kompetenci k hodnocení výuky. Co myslíš? No víš, já si myslím, že teď bude asi potřeba, abych se na to všechno podívala, jak jsem v tom jako dobrá, co mi v tom jde. Tak když si vezmu to kdy, tak já je hodnotím vlastně jenom, když mi něco odevzdají. Odevzdají mi nějakou práci, nebo třeba na konci hodiny. Ale možná to není úplně to ono. Možná bych v tom ještě mohla zařadit nějaký průběžný hodnocení. Uh-huh. Taky možná zohlednit to, kdo je jaký. Někdo je výřečný, někdo je extrovert, někdo naopak je introvert, může mít nějaké autistické sklony či nějaké jiné speciální vzdělávací potřeby a potom to hodnocení samozřejmě je potřeba upravit vzhledem k tomu, co je to vlastně za dítě, za studenta. Vlastně by ty děti měly vědět, za co jsou hodnocení. A musí to vědět dopředu. A dopředu. Hmm. A to já vlastně neříkám úplně. To jsi mi vlastně řekl už na minulé hospitaci. Hmm. Aha. No tak teď já bych to viděla teda trošku jinak. Tak asi bych si dala půlku. Dobře. Tak v tom případě... Tak já, prosím, já to takhle překreslím. Tak, jo. Tak, výborně. A víš, já bych se strašně prostě chtěla naučit hodnotit ty děti opravdu v průběhu té hodiny. Aby věděli, jestli jsou dobře na té cestě. Nebo ne. Mm-hmm. Mm. Takže teď nám tady v tom balančním kruhu se ta situace změnila. Nemáme už ty výseče vyplněné celé, ale máme pouze půlku. Což pro nás znamená, či lépe řečeno pro tebe, to znamená, že 50% z té kompetence opravdu naplňuješ podle vlastního názoru, ale 50% máš ještě otevřené dveře pro nějaké další vlastní zlepšování. A teď už je vlastně na tobě, a možná i na nás dvou, protože já jsem tvůj uvádějící učitel, abychom se společně zamysleli, jak tuhletu mezeru vlastně vyplnit. Jaké semináře jsou v nabídce třeba Národního pedagogického institutu, jaké kurzy jsme schopni najít třeba na vysokých školách, a nemusí to být na vysokých školách jenom, nebo jaké vzdělávání prostě bych mohlo vést k tomu, aby si daleko více vyplněla. Já bych se šla radši podívat k nějakému kolegovi tady ve škole. I to, jak to dělá. I to je možné. A kdo za mě bude suplovat? To bychom s panem ředitelem asi vyřešili celkem snadno. Tak já si to tam napíšu. Tak si to tam napíš. Tak. A já myslím, že požádáme Klapku, aby uzavřela tento náš herecký výstup. Dám radu, kamarádi, poprvé. Tak, výborně. Já si aspoň přesednu, vytřepu ze sebe tu začínající učitelku. Tak, OK. Dámy a pánové, tak viděli jste ukázku nějakého rozvojového rozhovoru. Vám už určitě teď něco lítá hlavou. Říkáte si, tohle je možné, tohle není možné, tohle mohlo být řečeno jinak, tohle určitě ano, tohle určitě ne. Určitě jste si napsali spoustu věcí, co jste slyšeli, co jste viděli.
A teď nastává možná ta chvíle, kdy se potřebujeme podělit o tu zkušenost, kterou jsme tady zažili s někým dalším. Tak já za chviličku požádám kolegy, aby vás náhodně rozdělili do tří skupin. Každé z těch skupin potom budete mít někoho z našeho realizačního týmu. Bude tam Václav, Věrka nebo Libor. My dva s Jirkou zůstaneme tady a budeme se moc těšit na to, až se tady za 12 minut setkáme a budeme moc sdílet a budeme si moc říkat, co v tom rozhovoru bychom si chtěli podržet, co je fajn. A potom to tady všechno uzavřeme a podíváme se taky na ten váš cíl, jestli skrze skupinovou práci a skrze ten rozhovor jste si došli k tomu, co jste dneska potřebovali. Tak já poprosím kolegy a můžeme do skupin. Tak milé kolegyně a milí kolegové, teď je přesně ta chvilka, kdy vás poprosíme, jestli byste byli hodní a jedna skupina po druhé si vzali slovo a řekli ostatním a hlavně nám, o čem jste se bavili, co jste si vlastně napsali během toho našeho fingovaného rozvojového rozhovoru, co vám bylo příjemné, co vám bylo nepříjemné, jak byste to třeba udělali tak, protože pro nás je to samozřejmě taky výborná zpětná vazba, co byste si při takovém rozhovoru představovali udělat vy, možná, že to uděláte jinak se svým začínajícím učitelem, a vůbec nějaké postřehy, které jste si během té do našeho rozhovoru a hlavně během té skupinové práce na papíru udělali. Takže v naší skupině jsme se sešli čtyři. A tak nějak, když jsme to rozebírali, tak jsme došli k tomu, že vlastně ta otázka, jak to zvládá ta paní učitelka, že jí uvedla, že vlastně ona sebe vyhodnotila jako velmi dobrou, takže bylo potřebné opravdu položit tu otázku, jak si poznala, že to naplňuješ. Vlastně až ta rozvíjející otázka jí vlastně ukázala, že má ještě nějakou práci před sebou. Dál jsme hovořili o tom, že ten balanční kruh, jestli by nebylo vhodnější, aby ho měla k dispozici ještě před rozhovorem. Mm-hmm. A pak jsme ještě hovořili o tom, že jsou velké rozdíly mezi začínajícími učiteli, že někteří jsou až zbytečně sebekritičtí a přitom jsou nebo mají prostě před sebou opravdu skvělou budoucnost, že jsou dobří učitelé, a pak jsou učitelé začínající s velkým sebevědomím a přitom mají ještě hodně práce před sebou. Jestli to smím doplnit, hodně mladých lidí si plete sebevědomí se sebedůvěrou. To jsou úplně jiné kategorie. Ale děkuju pěkně za ty postřehy, výborně. Takže Romana mezi tím snad si to stihla všechno. Tady poznamenala nebo poznačila. Popsal jsem, že je důležitá ta druhá rozvíjející otázka, jak jsi poznal nebo poznala, že to zvládáš, která už vede opravdu k rozvoji toho myšlení a zamyšlení se hlavně nad tím, co mě vede k tomu, že se hodnotím tak či onak. A pak je tam jedno doporučení pro uvádějící učitele a pro vedení školy, aby balanční kruh měl začínající učitel k dispozici ještě předtím, než o něm začne hovořit právě v rozvojovém rozhovoru. Mhm. Já tam připíšu ještě zeleně to, co tady padlo, a je to také důležité. Asi neexistuje jedna jediná šablona nebo jeden jediný způsob, jak přistupovat ke všem začínajícím učitelům. A to, co vy jste vlastně říkala, každý začínající učitel je jiný, je to vlastně specifická osobnost. Takže možná nám bude stačit jenom každý začínající učitel je jiný. Jo? On může být každý začínající učitel i v jiné situaci. On to nemusí být vždycky jenom mladý člověk, čerstvý absolvent nějaké fakulty třeba. Ale může to být třeba někdo s 20-letou praxí z biznisu, třeba zbytek své profesní kariéry strávit do školství. I to se může stát a těch situací může být hodně. Takže samozřejmě, že každý začínající učitel je nejenom, že je jiná osobnost, ale je i v jiné situaci. Tak. Může být i může situace. To být i druh školy, typ školy, mateřská, základní škola, základní umělecká škola. Tak děkuju pěkně, paní. Myslím, že Voskové, doufám, že jsem vám dnes
neomolil jméno. Paní Hořková byla... Pořádku. Děkuji. Dnes komole se mi, je to tak pořádku. A poprosím teda teďka druhou skupinu, jestli byste byli tak hodní a zkusili si říct někdo slovo a stejným způsobem, jestli byste napopsali, jak probíhala ta práce ve vaší skupině. Určitě tedy, tak já to velice rychle shrnu. Určitě, jako bylo to velmi podobné, bylo to o tom, že před takovýmhle rozhovorem by určitě mělo dojít k nějakému předcházejícímu sebehodnocení toho začínajícího učitele. To je jako určitě jedna z důležitých částí toho rozvojového rozhovoru. A potom, že by mělo dojít i k tomu, že před tímto rozhovorem došlo k návštěvě v hodině začínajícího učitele a ten uvádějící učitel už tam viděl třeba nějaké věci, na kterých by se mohlo vystavět rozvoj toho pana učitele nebo paní učitelky. Takže už přijít s konkrétním zacílením. A potom, že tedy ten rozhovor nebyl veden v pozitivním slova směru, že vlastně tam docházelo k tomu, že přímo citujeme z toho rozhovoru, a co se nedaří, nebo co je slabá stránka, že vlastně se snažíme toho začínajícího učitele vést pozitivním směrem a hodně pracovat s důkazy o tom, kde se třeba ten začínající učitel nachází. Tak to jsou takové asi postřehy z té naší skupiny. Jirko, moc děkuji. To byly opravdu dobré poznámky. Romčo, prosím, tak to napiš všechno. Já to trošičku shrnu. My jsme předem neříkali, jestli ten rozhovor bude ukázkový, co z něho bude pozitivní, co negativní, ale ta ukázka měla směřovat k tomu, aby jsme ji opravdu zanalyzovali, aby z toho vyplynulo to, kudy bychom se chtěli, jakou cestou bychom se chtěli při vedení rozvojových rozhovorů vydat. Já jsem velmi ráda za tohle shrnutí, za to, co jste z toho rozhovoru vy sami poznali. A nazvu to tak, jak to nazýváme my, udržet ten rozhovor v pozitivním rámci. To znamená opravdu vyvarovat se těch předpon ne, nedaří, nemáš, neumíš, co ti nejde. A taky vlastně začínat tím, za co by ses ocenil, co ti třeba jde, když si vyplníš 4-5 bodů. Takže ten pozitivní rámec velmi kvitujeme, že jste ho objevili, že jste na něj přišli a možná to může být i to, co může začínajícímu učiteli pomoci, ale i uvádějícímu učiteli, protože to je hlavně v roli uvádějícího učitele. Protože když vám někdo začne klást otázky typu, co ti nejde, co neumíš, tak to na vás, na začínající učitele, vlastně může působit jako útok a tudíž vy se potom stáhnete a jste vlastně v opozici a už potom nemáte ani chuť mluvit o tom, co vám jde a co se vám vlastně ve škole daří. Jo? Takže je to tady zeleně, udržet vlastně ten rozhovor v pozitivním rámci a vyvarovat se toho negativního. Někdy se do toho negativního rámce může dostat sám začínající učitel a to už je právě umění toho uvádějícího ho dostat zpátky do toho pozitivního myšlení, aby se mu otevřel obzor. Takže za tu připomínku moc děkujeme. A ještě teda se zeptáme zpátky do skupiny, jestli je něco, co by mělo na tom flipchartu být sepsáno, protože věřím, že tyhle informace se potom ještě dostanou k vám. Možná si to opisujete, možná s tím budete nějak zacházet. Když to shrnu, důležitá rozšiřující otázka, na čem si poznal, že to zvládáš. Určitě důležité, aby začínající učitel znal balanční kruh před rozhovorem, takhle byl velmi nejistý, to jste asi i z té ukázky vycítili. Také každý začínající učitel je jiný, pracuje v jiném prostředí, to je zapotřebí, aby uvádějící i vedení školy si uvědomili a přistupovali k němu jako k jedinečné osobnosti. Určitě je fajn, když předchází nějaké sebehodnocení začínajícího učitele. Možná už může začínající učitel přijít s vyplněným balančním kruhem. To je otázka. Je dobré, když předchází jedna nebo více návštěv v hodinách,
uvádějícího učitele, ne když se po celém školním roce poprvé vidí až v květnu a ten uvádějící nikdy třeba neviděl začínajícího v akci. A určitě je dobré podržet si, řekla bych skoro nejzásadnější, podržet si ten pozitivní rámec, protože jedině tohle mě může jako začínajícímu učiteli rozvinout myšlení a může mi to nastartovat nějakou vlaštovku, která se potom stane cílem mého plánu profesního rozvoje. Jo? Takže ještě tam vidím ještě někdo je tam, asi Václav. Nás doplní, Václave? Já jenom, že v té mé skupině to bylo jako komornější a tam padla jedna klíčová záležitost od uvádějícího učitele. Zatím jsem to takto nedělal, zatím jsme se pokaždé scházeli na provozních aktivitách, po hospitacích, ale ono to nemusí být úplně špatný nápad si jednou za čas sejít a řešit to takhle komplexně. To znamená, za naší skupinu je zkaz zkusit to. Mm-hmm. Je pravda, že jsou školy, kde tato praxe neprobíhá, nebo to probíhá jiným způsobem, a jestli to někoho takto inspirovalo, tak to je samozřejmě pro nás velká čest. A dovolím si ještě do chatu přidat odkaz na model. Určitě, určitě. A model systému podpory, na který vám Vašek dá teď do chatu odkaz, tak na rozdíl od tohoto rozhovoru, který byl veden tak, abyste sami našli nějaké nedostatky, chyby a odvodili z toho, jak to dělat lépe, tak na rozdíl od tohoto rozhovoru ten vám přináší právě to, jak to dělat efektivně, jak to dělat dobře, aniž byste se museli zamýšlet nad tím, co je fajn a co ne. Tak jo, Romče, já si myslím, že jsme tak nějak u konce. Možná bychom se mohli posadit, ale ještě požádat kolegy o nějaké doplnění, pokud máte, pokud vás napadne, nějaká myšlenka, která se váže tady k tomuto našemu tématu plánování profesního rozvoje začínajícího učitele, nebo pokud nás chcete pochválit třeba, případně pokud máte prostě nějakou připomínku, tak myslím si, že teď je přesně ta chvilka, kdy si prostě zapněte mikrofon a řekněte, co... Můžeme i my, anebo jenom účastníci workshopu? Samozřejmě, že můžeš i ty, Libore. Já bych vás chtěl pochválit. Tak, děkuju. Nevážně, bez ironie. Ta laťka je vysoko. Teď si říkám, že je mi líto, že jsem nešel jako první na řadu. Jo, díky. Ale ještě než půjdeme úplně do finále, pojďme se ještě podívat na ty lístečky s cílem. Co jste si, a nemusíte nám to tady říkat, jenom tak sami pro sebe, co bylo na začátku vaším cílem, co jste chtěli mít na konci po těch 60 minutách a jestli jste tam doputovali. Případně jestli nepotřebujete nějakou odpověď na vaši otázku, něco k tomu, aby jste si toho cíle opravdu dosáhli. Abyste ho měli. Pojďte. Výborně. Tak já bych vás chtěl taky pochválit, teda to je, se k tomu chtěl připojit. Řekli jste si o to, to je hezké. Ne, ale hlavně proto, protože to právě nebyla taková ta vozovka frontální výuka, jakákoliv přednáška, ale opravdu workshop, za což jako děkuju, protože vlastně takovýhlech jako toho dalšího vzdělávání, ať už jakýhokoliv druhu, tak vlastně moc není, jo. Alias nedávno jsem byl třeba na workshopu, který jsem dal jak něco učit, ale vlastně jsem se tam dozvěděl jenom, co učit. Jo, ale vlastně jde o tu metodu, takže tady to bylo hezké a zároveň takové jako odlehčení i v té scénce, která vám šla skvěle. No já jsem si z toho odnes možná, já totiž nejsem ani jedna ta skupina, nejsem ani začínající učitel, ani uvádějící učitel a ani ředitel teda, jak to jsem tady viděl, ale vlastně mě zajímá vždycky nějaká konkrétní metoda a mně se tohle to líbilo, ono tam vlastně to kroužilo kolem pořád, ale to jakože je vlastně důležitý být naprosto konkrétní. Ve chvíli, když se budeme jenom tak jako po tom povrchu a říkat si, jako jestli dobrý nebo špatný, tak vlastně k ničemu nedojdeme, ale když budeme mít ten nástroj, tak ten nás posune dál. No, takže mně se líbily ty prvky toho, jako vidíš, máš tady nějaký nedostatky, pojďme se podívat na nějaký seznam třeba dalšího vzdělávání a pojďme konkrétně ty věci řešit. Tak to se mi splnilo a s tím jsem do toho i šel, takže děkuju. Děkujeme. Tak ještě někdo, kolegové, máte třeba ještě nějakou myšlenku, tak jako pan kolega, tak ještě někdo jiný, prosím. Oh.
OK, tak pokud tomu tak není, tak určitě doporučujeme ten lísteček s tím cílem si ještě trošičku pročíst a říct, jestli přece jenom k tomu něco nepotřebujete, abyste si tady dneska došli k tomu, co jste chtěli. A my vám děkujeme za to, že jste přišli mezi nás do workshopu. Děkujeme vám za postřehy. Děkujeme vám za práci ve skupinách a třeba se zase někdy uvidíme. A třeba i jinak než virtuálně. Takže kolegové, mějte se hezky. Krásné odpoledne přejeme. Naschledanou. Naschledanou.